Ahoj, vítám vás u našeho prvního videa. Dneska jsme se vydali na přírodní koupaliště do Horních Dunajovic. Už jsme zkoušeli vodu podle pana vrchního z kempu. Má 20 stupňů. Vypadalo to na to, že to bude i možná teplejší. Už na to, že je červen, tak je to hezký kavčo. Mají tady i pláž oddělenou pro psy. Ale když přijete s pejskem a budete na klasický pláži, tak vám asi nikdo nic neřekne, ale je to oddělení jenom tak jako, že aby si neřeklo cedulku. Další takovýhle podobní koupáky, co jsou v okolí Znojma nebo tady na Znojemsku, určitě nám napište do komentářů nebo na naši stránku na Facebooku Touky Znojemském. Budu se těšit příště, ahoj.